Akorát jsem udělal mamince trošku problém. Smeli tramvají, toho nechoval. Já jsem jí poprosil, že bych chtěl bonbony tik-tak. Pamatujete si, tik-taky. Tak jsem je celý sněd. No a víte, co potom následovalo. Maminka to musela utírat. Já nechoval. Takže ještě dvě jednoho si pamatuju. No, to byla taková malá tipná psůvka. Believe.